Takže zdar všichni lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude takový mix, protože budeme vláčet, chytat na splávek a chytat na feedra. A to je vlastně to překvapení, jak jsem vám říkal ve včerejším videu. Pořídil jsem si nový prut od firmy Vivardi Picker. Enigma Picker je 2,40 m dlouhý a je strašně nádherný. Dal jsem si na to tu nejjemnější špičku, tak uvidíme asi něco na to chytem. No. Kodry prut budeme používat taky. Feeder, a to je jenom klasický feeder, jakoby to je úplně můj první feeder a budeme používat anglický splávek, kde ho můžete vidět, už je vyvážený. Tak, teď si představíme krmení. Krmení se skládá jako včera, je to vlastně to včerejší krmení. Dal jsem do toho ještě víc červíků. Tak uvidíme, asi něco chytneme. Budeme chytat takhle na hloubce. Takže jsem zvědav, asi něco chytíme. Ale doufám, že se vám toto video bude líbit. Už je venku. Takže jsem měl první kontakt s rybou, bohužel mi utekla. Bylo to zrovna na feeder, na splávek taky se furt potápí, ale furt nic, tam jsem dal žíželu. Na feeder chytám na červíky, na krátký návazec a na 10gramové olovo. Nebo vlastně košíček, tak jsem na to zvědav. A je tam. Je tam první ryba. Takže to máme první rybu tuté sezony, tak si jdeme ukázat. Máme první moje letošní ryba, takovýhle krásný, taková krásná plotička, malinká, tak jdeme pustit. Je to tam, rybářská sezona 2016 konečně pořádně zahájena. Takže tu máme další krásnou plotičku. Dal jsem k tomu i kukuřici, 3 červíky. A přišel záběr, no, už to byl lepší záběr, už to nebyl to. Tak jsem zvědav, co přijde dál, no. Takže tu máme dalšího nedočkového rybáře. Děda se rozhodl, že půjde zkusit třpítkování, chytá na malou rybičku. Tak uvidíme, asi něco chytnem, no. Počul jsem mu prut. Bojí se, aby mi ho neto. Já si stoupnu takhle, aby jsme ho viděli taky nahazovat. No a tady vlastně máme nejmenšího člena rodiny. Čapinko! Čapín, nazar! Tady máme nejmenšího člena rodiny, naši Čapinku. Ráda s náma jezdí taky na ryby. Tak, mně spadly teďko asi 3 ryby nebo 4. Chytám prostě všechno na feedera, na toho pikra. Prostě nejlepší prut, takže to je to překvapení, jak jsem vám říkal. Zkusím mi toho druhého feedera převázat ze splávku na těžko, protože na ten splávek absolutně nejdou. Jak říkal Milan Tichner, musí se všechno vyzkoušet. Takže to jdeme vyzkoušet. Budeme chytat asi na žíželku. Takže tu máme 3. rybu a chytli jsme takovouhle krásnou velkou plotici. Tak jdeme pustit zpátky. A uvidíme, co přijde dál. Zase na feeder, picker, kousek od břehu, tak uvidíme, co přijde dál, no. Takže se nám něco pokazilo. Ryby teď vůbec nejdou, dal jsem tam zase splávek.
A feeder jsem zkusil hodit trochu dál, dal jsem to asi jenom 4 červy. Bez kukuřice, hodil jsem to trochu dále od břehu. Furt nic, a když tak zkusím změnit návazec, zkusím dát o trošičku delší. A mám takový dojem, že mi tady od toho břehu vyplašila ty malé rybky, co jsem chytal štíka. Protože když jsem to tam vždycky nahodil, tak prostě brali a najednou prostě se ty ryby rozjeli, takže to byla asi nějaká menší štíka. Jak jste tady viděli v některých těch mých videích. No tak budu zkusit teďko chytat trochu dál, no. Pokud to zkusím zase blíž ke břehu. Když to nepůjde, tak zkusím změnit návazec, no. To jsem vám chtěl říct, takže jdem čekat dál, takže zatím čus. Takhle vypadá vlastně moje montáž. Na feeder, broček, 2 obratlíky, opravdu malý krmítko, to jste u mě asi dlouho neviděli. Krátký návazek a vlastně kukuřice s 3 červama. Tak tam jdem nahodit a uvidíme, co chytneme. Tak přesně z toho místa, co jsem nahazoval, tak mi utekla ryba. Místo toho, aby to prostě takhle vohla tu špičku, tak ji prostě narovnala. Ani jsem to pořádně neviděl, protože jsem volal na psa. Prostě nám utíkal, tak jsem ztratil rybu, no. Musím si dát přes pusu, musím si to víc hlídat. Ale mám krásných 3 ryby, jsem za to moc šťastný. Je to moje asi 3. nebo 4. vycházka tento rok. Nevím si to teďko přesně, musím si to zjistit na YouTubečku, kolik mám těch vycházek, abych to měl přesně, abych vám zase nelhal, protože mi včera psal strejda, že jsem řekl feeder 8 nebo kolik říkal a já jsem tam napsal 9, takže zase to se omlouvám. Asi jsem tam to řekl. No. Teďko jsem dal na splávek ještě větší ponor, aby ty ryby to šly prostě z jedna, i tam na oba dva napruty na červíky, protože na žiželu vůbec nic, ani záběr, tak na červíky, no. Žádný vstruh se mi zatím nechytil, štíka furt loví. Já bohužel nemůžu jít ani třpitkovat teďko, protože děda si s tím tak hrál, až prostě se ta celá Saturna jakoby celá zamotala. Nemám mu to za zlý, kdyby jsem mu pouštěl tuto video, nemám mu to za zlý, stává se to, i mně se to stalo. Takže jdem chytat dál, no. Jsme tu do 2:30 nebo do 3, pak veme majitele, povezeme ho domů. No, takže jsem mu tady dneska zase udělal krásnou reklamu. Christoph je prostě krásný rybník, mám ho hrát, má tu pěkný ryby strašně. Pojedu sem v Praze na noc, než bude pěkně a když mi doma pustí, takže bude pořádná výška už konečně na kapry. No, tak jdem lovit dál. Takže tu máme další nádhernou rybu. Cejna 50. Šel to na dopad, na 3 červy a na kukuřici, tak se jdeme na ní podívat. Takovýhleho krásného cejnka. Tak budeme pustit a jdem čekat dál. Takže jsme se z toho velkého cejna, co jsme chytli, dostali na takovouhle plotici zase 3 červy, kukuřice, dal jsem tam malý háček, protože z toho velkého háčku mi tam prostě jsem tam nemohl pořádně napíchnout ty červy, takže jsem mlátil jenom chvilku ty červy a pak se přestali hejbat a to je špatně, tak jdem pustit. Tak upoluj ty uličnice. Ta ryba měla záběr fakt jako kapr. Bylo to, že to bylo tak a pak to prostě vzala a jela, tak jsem to rychle škup. No, vylezla takováhle krásná potíce z toho. Jsem strašně rád, že už tady v tom videu budou nějaký ryby. Spádek je furt ve vodě a furt nahoru dolů a prostě se nepotopí. To ožírají nějaký malý potvory.
Ale kamera už je konečně pokřtěna, za to jsem rád. I pikr, to jsem nečekal, že na nový prut chytnu tolik nových ryb. Nebo ne tolik nových ryb, ale prostě tolik ryb. No, a jsem za to strašně rád. Je prostě z toho, z té tvrdosti prostě přijít takhle na to. Nejemnost je to prostě paráda. Člověk chytne nové zkušenosti a jsou prostě super. Tak jdem čekat na další rybu. Takže si chci s váma rozloučit. Tahleta výprava je u konce. Byli jsme tu od 10 do 3. Nebo respektive do 3:45. První 4 hodiny trvá, než zbalím saky paky, takže budeme odjíždět ve 3, takže doufám, že se vám tohle video bude líbit. Že jsem vás nějak dokopal k tomu, abyste prostě vzali už feedery na těžko, prostě šli chytat. Tamhle kolega, co chytal, tak chytil kapra. No, kapráka jakoby na boilies. Takže trochu mi to štve, nemůžu být sprostej, nechci být sprostej v těch videích. Ale jsem rád, pochřtil jsem nový prut a pochřtil jsem i kameru, takže jakoby co víc si přát. Je to fakt jemnej ten prut, doporučuji, určitě zkuste ho. No, takže rybářům Petru zdar a ne rybářům čus. A ještě díky moc za velkou podporu. Vážím si ji moc.